Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího podcastu Alice Czech. Moje jméno je Honza Březina a dneska, dneska si řekneme, jak můžete vyhrát cestu snů do Apple. Máme tady konec měsíce, respektive začátek září, takže než se pustím k té samotné soutěži, tak bych rád udělal rychlou rekapitulaci toho, jaký jej byl srpen a jak jsem se dostal k tomu, co tady pro vás máme připravený. Takže prosím vás, srpen byl strašně důležitý pro mě osobně, protože jsem dosáhnul 10 000 odběratelů na YouTube. Za což vám strašně děkuju. Díky, je to opravdu úžasný. Jsem rád, že to netrvalo ani rok a, je to pro mě obrovská podsta. zareagovali jsme tím, že zkoušíme nový formát videa s kameramanem, což není tenhle případ, ale bylo to předchozí video. Myslím si, že tam máme ještě co ladit a jsem vděčný za vaše reakce. A samozřejmě jsem v srpnu dřel jak kůň, jak bývá mým dobrým zvykem, aby jsme tohle všechno zvládli. Takže pro vaši představu jsem stihnul dovolenou ve Španělsku, protože čas s rodinou je strašně důležitý. Stihnul jsem fotografickou expedici na Lofoty, což bylo super, přestože počasí nám úplně nepřálo, tak fotky nakonec byly vynikající. Dva kurzy, dva webináře, dva meetupy, Jednofocení pro zákazníky, dohromady 11 videí na YouTube, takže jsem udržel svůj takový jako standard toho, že publikuju dvakrát až třikrát týdně, což mi tak nějak vyhovuje a vedlo to právě k tomu, že jste mi dali tu obrovskou důvěru a je vás 10 tisíc, což je bomba. Jo? Navíc povedlo se to, že jsem vyřešil spoustu restů tím, že jsem byl relativně hodně doma, tak se mi tak jako ulevilo, protože spoustě lidí já jsem dlužil nějaký odpovědi nebo dodělat něco, tak jsem se snažil to dotáhnout. Přiznám se, že ne všechno se úplně dařilo, takže se například trošičku přibral. Úplně nerozumím tomu, proč, ale stalo se to. Takže jak se snažím od začátku roku hubnout, tak se zrovna nebyl úspěšný měsíc a budu na tom muset září trošku zapracovat. No a právě září je měsíc, kdy já jsem se rozhodl, že sobě splním jeden velký životní sen, Jedeme do Kalifornie se pokusit vyfotit start Falconu 9. No a září je zároveň měsíc, kdy i vy si můžete splnit svůj životní sen, pokud je vaším životním snem podívat se do Kalifornie, do Apple, do San Francisca, do Los Angeles, nebo třeba do Las Vegas, a nebo třeba na veletrh CES 2019. O co jde? Dohodli jsme se v redakci IPURu že 3. ledna vyrazíme do Kalifornie, doletíme do San Franciska, prohlídneme si San Francisco, zajedeme do Cupertina, což znamená, určitě chceme jet na Apple Garage, místo, kde Apple úplně začínal. Potom do staré centrály Apple na One Infinity Loop, kde se dají koupit třeba tyhle ty úžasné trička. A pak samozřejmě do nové centrály Apple, do Apple Parku, kde je nádherný Visitor's centrum, je tam virtuální prohlídka pomocí rozšíření reality a spousta dalších úžasných věcí. No a potom přes národní parky to vezmeme do Las Vegas, kde začíná veletrh CES 2019, což je největší veletrh spotřební elektroniky na světě. No a 12. odjedeme do Los Angeles a 13. se redakce vrací zpátky do Evropy a já pokračuju na Havaj. No a když už jedeme a plníme si tenhle ten úžasný sen, tak jsme si řekli, že bychom rádi jednomu z vás ten sen splnili taky a vzali ho sebou. Což znamená, a ten výlet je naplánovaný pro čtyři lidi, tři členy naší redakce a jednoho vítěze soutěže, kterýmu zaplatíme letenky, ubytování, veškerou dopravu, zajistíme všechny vstupy, zajistíme novinářský vstup na veletrh a tak dále a tak dále. Takže celý tenhle ten úžasný desetidenní trip můžete zažít s náma a nebude vás to nic stát. Co proto musíte udělat, no, byli bychom rádi, abyste si předplatili IPure na další rok, pokud už nějaký předplatný máte, anebo abyste si zaplatili nový roční předplatný, pokud ještě IPure neodebíráte. Protože je to akce IPure, redakce IPure, tak asi chceme, aby s námi čtenář IPure to zní docela logicky. Takže pokud si v průběhu září předplatíte roční předplatné časopisu IPure, elektronického časopisu, pokud je vám aspoň 15 let a pokud jste z České nebo Slovenské republiky, tak tím, že si předplatíte ten časopis, se automaticky dostanete do slosování o, o ten zájezd. A vítěze vyhlásíme 9. října na naší konferenci v Ostravě, o té ještě určitě někdy v nějakém dalším videu budeme mluvit. Koupíme mu letenku a pak se všichni budeme těšit na 3. ledna šance vyhrát tenhle ten zájezd si myslím je velmi slušná jo. očekávám, že by se tý soutěže mohlo zúčastnit možná pár stovek lidí což znamená, ta šance je o mnoho řádů vyšší, než vyhrajete ve sportce nebo třeba v účtenkovce, pokud to ještě někdo vůbec hraje, já nevím a, a tudíž si myslím, že to stojí za to Navíc, pokud nám pomůžete a budete sdílet informaci o této soutěži, tak můžete vyhrát jedno ze tří takových prima triček, který se dají koupit jenom v Kupertínu. A můžete aspoň jako zprostředkovaně zažít trošičku ten pocit toho unikátního tripu. Samozřejmě z té cesty budeme dělat reportáže, jak tady na mém kanálu, tak na iPuru, takže jako, i kdybyste jako náhodou nevyhráli a neměli jste to štěstí, a tak, tak, se toho s náma můžete zúčastnit, protože to bude super. Stejně tak jako v září chystám nějaký videa z toho focení toho startu rakety, pokud to vyjde. já už jsem to třikrát zkoušel, třikrát ten start byl odložený nebo zrušený, tak doufám, že na po čtvrtý to tentokrát jako dáme a vyjde to. Přátelé, je to unikátní příležitost, jak si splnit takový poctivý i evočkový sen. Můžete se mnou, s Filipem, s dalším kolegou vyrazit. můžeme si užít úžasnou cestu, navštívit strašnou spoustu Apple Storeů, potkat strašně fajn lidi ze Silicon Valley a věřím tomu, že vás protáhneme do míst, kam byste se jako běžně vůbec neměli šanci dostat, protože třeba na CES, jakožto novináři, máme přístup do zákulisí stánků, máme přístup k produktům, který občas nejsou ještě ani jako pro veřejnost k dispozici a podobně. Takže to bude opravdu jako mega akce, a já věřím tomu, že, že, právě vy můžete vyhrát a můžete jet s náma. Pokud chcete víc informací o této soutěži a chcete se jí zúčastnit, tak se podívejte do popisu tohoto videa, tam je odkaz na webovou stránku iPuru, kde je všechno o té soutěži popsané. Pokud by vás cokoliv zajímalo k té cestě nebo k tomu, co chystám teď na září, tak mi napište do diskuzí, samozřejmě budu velice rád. A pokud máte nějaký jiný sen životní, tak mi ho taky napište dolů do diskuzí. Na schvál, jako, kdo to jak v té hlavě máme, na co se jako těšíme, co bychom chtěli zažít a podobně. Takže přátelé, přeju vám krásný září. A jsem rád, že se to za srpen tak jako hezky všechno povedlo. A ještě jednou strašně moc děkuju za těch 10 tisíc odběratelů na YouTube kanálu. To je, to je prostě bomba. A budu vám držet palce, Jste to zrovna vy, kdo vyhraje v té soutěži ať společně můžeme v lednu vyrazit. Mějte se krásně a ahoj!